vás vítám u tohoto review na sálvky Nike Elastico 3. generace. Tyto boty jsou konstruovány hlavně pro futsal, ale přesto je používají hlavně freestyle fotbalisti. Teď něco k vzhledu a z toho, z čeho jsou boty vyrobeny. Boty jsou vyrobeny ze dvou různých materiálů. Špička je vyrobena z velice pružné syntetiky a druhá část boty je šita na stroji. Podrážka boty je konstruována hlavně pro lepší pohyb po hřišti, což ale u freestyle fotbalu nepotřebujeme, nám jde hlavně o to, aby se boty neprošoupaly časem, jak tomu bylo u předchozích elastik. Tato podrážka na mě působí velice dobrým dojmem, že by mohla vydržet více než předchozí podrážka. Boty jsou také velice lehké, což je velké plus u freestyle fotbalu. A celkový design hodnotím kladně, boty jsou velice dobře slazené a vypadají opravdu pěkně. Moje dojmy po testování. Hlavní věc, která mě u těchto bot překvapila, je gumová špička boty. Cít na míč při provádění triků a nožičkování je díky ní opravdu prvotřídní. Další plus u těchto bot je jejich váha, na noze jsou opravdu jako ponožky. Teď vše u tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo odběr. Díky za slednutí.